Tak jak se dařilo dnešní etapě? Bylo nějaká věc, kterou bys popsal jako vyloženě pozitivní nebo vyloženě negativní? Vyloženě pozitivní věc dnešní etapy rozhodně pár moc pěkných časů. Hlavně na RZ Strašínská, kde se mi to strašně líbilo a sedla nám v obou průjezdech a opravdu si myslím, že možná nebudu daleko odpravit, řeknu, že jsem rychlej nikdy nejel v životě. Takže ta byla super a ta horší stránka než etapy rozhodně defekt. Rozhodně defekt na asi páté rychlostní zkoušce, kousek před cílem. Nechal jsem se tam na šetolivém úseku trošku rozhodit tím, jak se mi to líbilo, jak to se to pěkně vodilo s Mikem a blbě jsem tam katl jednu zatáčku trochu víc, než bylo zdrávo, bylo tam něco schovaného, dostali jsme velkou ránu na pravé přední kolo. Okamžitě jsme chytli defekt a do cíle bylo naštěstí jenom 500 metrů, nicméně v jednu chvíli to vypadalo, že je KO, tlumič, ramena, spojovačky, všechno, že to auto se chovalo strašně. Zaplať pánbu, jenom jsme rozbili disk, vyměnili jsme gumu a mohli jsme pokračovat dál, aniž by jsme měli hnutou geometrii nebo tak podobně. Kluci nám teďka v servisu řekli, že jsme měli opravdu velké štěstí, že jsme neudělali větší škody a že jsme mohli pokračovat. Takže suma sumárum super etapa, krásný časy, s Honzou Dohnem to byla dneska přetahovaná od rána do večera. Jsme 9 vteřin za ním, je to moc i málo. Uvidíme, zítra jsou ještě na pořadu dne dlouhé rychlostní zkoušky z Rádné. Uvidíme, jak se vyspíme a samozřejmě nepůjdu úplně do přehnaného rizika, ale samozřejmě jsme to, aby jsme závodili a uvidíme, jak nám to zítra vyjde. Takže děkuju za fandění všem, doufám, že se vám dnešní časy a průjezdy líbily a zdravím všechny z Klatov.